filtr vyměněný. Jede, zavzdušněný to není. Teď jdu na olejový filtr a ukážu vám, jak mistři z Fordu zkovali olej na filtr. Ten je tady. Takový malinký hajzlík. A je to úplně takový blbý přístup, že je tady. Skovaný pod tím. Úplně. Jsem se na to musel koupit klíč, normálně očko plochej, a rozřezat ho, aby se tam s ním vůbec dostal. Úplně prostě. Jo, a je tady takovýhle malý prostor. Jestli na to mají furt nějaký special klíče, tak jako sorry, ale fakt nemá smysl. Jo?